Já, Margita, já zdravím. Jirka Čermáka. Říkají mu Čermakisi. Ano. Takže posílám mu velikánský pozdrav od Jihuček, nebo Jihoček, od Českého Krumlova. Přeju mu hodně zdraví, hodně lásky, hodně štěstí, protože v dnešním době se musí opravdu snažit, aby měl štěstí. Tomu potřebuje to zdraví, já tomu přeju. A tak, mladý Čermakisi, zdravím od Českého Krumlova, Margita Steriková. Ahoj.